Ahoj, já bych vám strašně ráda představila svoji kamarádku, elitní běžkyni OCR a hlavně osobní trenérku. A my jsme si pro vás na tohle léto připravili takový osmidílný seriál, ve kterém vám každý pátek představíme jeden cvik, který vám pomůže ke zlepšení vašich běžeckých výkonů. První cvik, který jsem si pro vás připravila, je dřep, protože si myslím, že je fakt hodně důležitý. A spousta lidí ho dělá dost špatně, takže uvidíme, co se s tebou zvládne. Takže, nohy na šířku pánve a dřep je ve své podstatě kyčelní ohyb, takže pracují především kyčle, ne kolena. Takže první pohyb, který vlastně ty uděláš, je jako kdyby si zádu za sebou měla daleko židli a ty si na tu židli chceš sednout. Mm-hmm. Takže to je úplně první pohyb, který ty uděláš, pojď to zkusit. Super, tak. Kolena by měly být centrovaný mezi špičkou a kotníkem, rozhodně by neměly jít na špičky a ten zadeček klidně víc do zádu. Tak, lopatky stahujeme podél páteře dolů a vytahujeme se za hlavou nahoru, k nebi nebo ke stropu. Snažíme se tady v tom místě nemít žádný prohnutí. Tak a pojď hezky dolů, ten dřep. Super a nahoru. A když jdeme nahoru, tak se odrážíme od pat. Mm-hmm. Tak, pojď nahoru, odraž se hezky od pat a vytahuješ se hezky za hlavou nahoru a v té horní části dřepu, jako kdyby s pánem chtěla protlačit směrem ke mně. Takže ty, když děláš dřep, tak jdeš pánem dozadu a pak dopředu. Dobře, takže tak, znova. Pojď to zkusit. Super. A nahoru. Po celou dobu toho dřepu se snažíme lopatky stahovat podél páteře dolů, aby nám nevyjeli ramena až k uši. Měla by si vlastně i cítit, jak tady to hezky všechno pracuje na těch zádech. Dřep není jenom o nohách, je o práci celého těla a ve své podstatě ty, když jdeš hezky nahoru, odrážíš se od pat, tak bys měla cítit, jak pracují šikmý břišní svaly. Mm-hmm. Lenko, na co je takový dřep dobrý? Úplně na všechno. Mimo to, že nám udělá hezký zadek a pracuje tam celé tělo, tak je to více kloubový pohyb, který je pro tělo důležitý. Hezky zpevní a ty vlastně využíváš potenciál úplně celého těla, ne nohy. A kolikrát bychom ten dřep měli udělat? No, tak v ideálním stavu, když ho uděláš takhle hezky, tak by to mělo být aspoň 15 dřepů ve třech sériích, myslím, že to je ideální. Tak jo, takže cvik na první týden máme a já doufám, že si to s náma odcvičíte. Ahoj!